Kolega badatel vyšetřuje megalit speciální ultrafialovou lampou, díky které se dají objevit na kamenech a ostatních předmětech. Naprosto netušené věci. Přesně tak. Petroglyf. A ten křížek, ten je velký křížek. Počkej, nech to na tu ruku, no. Jo, takový jakoby tři, viď? Jedna, dvě, rozvětlená a taky rozvětlená. Jako kdyby to byly vidle. Proto to asi dostalo název Čertův kámen. Čertův kámen. Původní teorie o tom, že k tomuto kameni byl přivázán obecný bejk, tak ta se sice jeví taky jako velmi věrohodná. Nicméně obecný bejk tak atraktivní není. Asi takhle.